Ríšo, prvně gratuluju k výhře. Jaký je to pocit zase takhle? Tak děkuju. Určitě to potěší, ale můžeme slavit jenom do půlnoci a od půlnoci zase začíná nový den. Je to 1-0, ale zítra to bude zase od začátku 0-0 a musíme přidat další bod. V první třetině se možná v setině dostal až moc snadno do hry díky našim vyloučením. Tak určitě ty vyloučení to soupeře nakopne. My jsme věděli, že to bude těžké, protože jsme měli dlouhou pauzu. Bylo tam znát, že jsme nebyli rozehraní. Od té druhé třetiny jsme to zvedli a už to bylo lepší. Pojďme k té skvělé druhé třetině. Hlavně pro tebe. Nejdřív si přihrával Matyáše Filipovi na gól, který je navrátilec do sestavy. Tak s Matým i s Prochym jsme si sedli, vlastně celou tu pauzu jsme trénovali spolu. Musím říct, nějaká ta chemie tam je, vyhovíme si, takže určitě skvělá lajna. Tam ještě zůstal Eddie, protáhl si střídání, já jsem tam řval, aby mě to hodil, on se tlačil do brány, golman to vypíchl a tam jsem to hodil Matýmu a ten dal gola, takže určitě super. Následně si spodmanil, dá se říct, celý zápas tím, že se dal dva důležitý góly rychle po sobě. Jak jsi to viděl? Případně nakoplo nás to určitě dál. Tak my jako celá linie jsme se snažili mít ten pohyb v útočním pásmu, tlačit se tam a z toho vyplynuly ty šance, ty góly. Jsem za to rád, že jsem mohl takhle pomoct týmu, ale důležitější je, že jsme to dneska zvládli a vedeme 1-0. Jak říkám, do půlnoci můžeme slavit, ale zítra začínáme od nuly. U toho druhého gólu, i přesto, že jsi byl faulovaný, tak se následně ještě vymetl šibenici. Tak tam jsem dostal asi 3 nebo 4 sekiry, nemohl jsem jít do zakončení, takže tam říkám, vyzkouším to vystřelit na vyrážičku a padlo to tam, takže jsem za to rád. Měl jsi chuť do hat-tricku i ve třetí třetině? Na to jsem se nějak nesoustředil a jsem rád, že jsme to zvládli vyhrát jako tým a ten hat-trick, akorát by mě to stálo peníze, takže jsem rád za ty body, že vedeme 1-0. Co velíš k zítřku? Určitě asi vyvarovat se oslabením? Tak určitě vyvarovat se oslabením, to je každý tým se tím dostane na koně, takže toho se vyvarovat a musíme hrát tak, jak tu druhou třetinu, mít rozejbaný nohy a bruslit, aby nás byl plný let.